Konnichiwa Mina u hry Azur Lane a dneska se podíváme na dlouho očekávaný event, o kterém jsem dával na Facebooku příspěvky. Těšil jsem se na něj během výročí Azur Lane ve srpnu, to nějak probíhalo v druhého výročí, bylo oznámeno, že přibude hodně dobře pro mě očekávaný event. A je to event, který se jmenuje Vacation Lane, což je collaboration neboli prostě event spojený se hrou a sérií Dead or Alive, ale tady ten přesně Vacation je spojený se Dead or Alive Extreme Venus Vacation. Na Facebooku jsem dával několik příspěvků, jak jsem říkal, 13. srpna byl první, kdy se na to těším, teďka jak vycházeli prostě Azur Lane oficiální stránky na Facebooku, na Twitteru dávali obrazky, co v tom eventu budou, jaké postavy, tak jsem to sdílel. V tomto videu se prostě jenom podíváme na ten event, žádný build, možná si jenom zahráme začátek té kampaně, uvidíme, jak to dopadne. Pozadí už slyšíte hudbu, kterou můžete i slyšet ve hře Dead or Alive Extreme Venus Vacation. Samozřejmě většina z vás ani tu sérii třeba nezná. První si řekneme ten začátek Dead or Alive, co to je za sérii. Je to klasická bojovka, klasická hra, přirovnal bych to, pokud neznáte Dead or Alive, tak Tekkenu. Pokud neznáte Tekken, tak nevím, tak vás asi odkážu na Mortal Kombat, ale oproti Mortal Kombatu, tak Tekken a Dead or Alive není takový drasticky krvavý. Prostě tady v těchto hrách bojových Tekkenovi a Dead or Alive není tady vnitřnosti, krev. Je to klasická taková bojovka. Ale s tím, že v každé z takové samozřejmě bojovce se objeví i ženské charaktery, takže výbové, osamělí chlapi, muži si přijdou na své, pokud to jsou všechny sexy, ženský, pěkný. A levý vojáři nebo vydavatelé, nebo já nevím přesně kdo, si řekli, že u toho Dead or Alive, nevím jestli to bylo tím, že ty postavy byly populární, nebo prostě to chtěli udělat, měli své fanoušky, se rozhodli udělat hru Dead or Alive Extreme. Nevím jestli byla i dvojka, jo, vidím tady, že byla dvojka. Pak to byla v roce 2006, bylo to jenom na Xbox 360, pak to myslím aj vyšlo nějaké Paradise, blablabla, ale pak v roce 2016 vyšlo Dead or Alive Extreme 3, což je vlastně hra jenom o těch dívkách, o těch postavách z Dead or Alive, akorát, že vy jste boss nějakého si ostrova, na kterém jsou ty ženské charaktery, ty na vás čekají, s nima se seznamujete, získáváte si jich přízeň, můžete je oblíkat do různých outfitů, plavek, změnit vzhled jako vlasů, ale nechtěl bych tu rozebírat přímo tu hru. A v roce tada vyšla jenom prostě na Nintendo Switch, PlayStation 4 a PlayStation Vita, ale za rok poté vyšla další verze Dead or Alive Extreme Venus Vacation, která je dostupná na Steamu, tam je háček, že není dostupná naše v regionu a ve většinu regionech, ale já k ní přístup mám, to si můžeme říct někdy později, nebo někdy si to ukážeme, natočím třeba na to videjko a je to to samé, akorát, že oproti té předchozí verzi, té novější, nejsou žádné minihry, ale to bych rozebral ve videu přímo na tu hru, když tady máme Azur Lane, to nechci rozebírat. A v té novější verzi prostě nejsou všechny minihry, můžete tam hrát jenom, ty postavy můžou hrát volejbal, což je hlavní ta část té hry. A ten volejbal se hraje automaticky sám, prostě vy neovládáte ty postavy, takže taková chill hra. Tam jde prostě fakt jenom o ty dívky, o ty postavy, že si tu najdete své top waifu, nebo wife postavy, spíš waifu postavy oblíbenkyně. Ve hře si to tady teď Azuru ukážeme, protože ty hlavní byly zde přidány. A to je všecko, co teď říkáte. Ta starší verze tam má minihry, jakože hrajete poker a tak dále a tak dále. To by bylo tak, kdyby nikdo neznal hru
nebo sérii Dead or Alive, ale Dead or Alive Extreme Venus Vacation určitě vám doporučuju, do popisku vám dám odkaz na ten Steam, i když nevím, jestli to půjde, ale udávám na oficiální stránky na tu hru, pokud byste chtěli, bychom se podívali, nebo já prostě na to natočím, když je to teď té Azure Line, tom Azure Line. Jak říkám, v pozadí slyšíte hudbu, kterou a slyšíte přímo v té hře, pokud se někdo z vás dokázal dostat týmu Dead or Alive Extreme Vacation, Venus Vacation hře tady na Steamu. Pokud to někdo hraje, můžete napsat. Nebo pokud hrajete Dead or Alive. Co se týče v tého eventu, podíváme se, co je tady nového a pak se přepneme na Azure Line Wiki, kde to je úplně perfektně zase rozepsané, popisku videa odkaz. Takže, když dáme event, tak tu je Vacation Line, do kdy od kdy je, do 26.11. do 9.12. takže necelé dva týdny, nebo tři, tři necelé. A už jsem v plánu natočit včera, kdy to vyšlo, bohužel nějak servery, mě až servery fungovaly k večeru, takže jsem se k tomu nějak nedostal, chtěl jsem to začít hrát, protože mám v plánu ho dohrát a nějaké penízky do toho investovat, protože ty skiny jsou prostě výborný. Zase tu sbíráme nějaké coiny, které můžeme exchange vlastně v takém shopu vyměnit za něco, kde je limitována postava Misaki. A tady ta postava Misaki, která tu je napsaná, kterou si ukážeme, je jak kdyby hlavní průvodkyní tu hrou Dead or Alive Extreme Venus Vacation. To je prostě ta první, která vás přivede na tom ostrově, jako bosse vám říká, vás označí jako bosse, a pak se seznamujete s těma dalšíma. Pak je tu Limit Construction for Change to get Mario Rose Horoka and more. Play the volleyball, takže to je ta hlavní věc, která je v té hře. V Azure Dawn je to dána jako minihra, kde si můžete zahrát a získáváte zase nějaké krystaly. Jeden zápas každý den, takže o jeden jsem včera přišel, když odehráte 7, dostanete limitovaný předmět, nějaký krystal. OK, tu máte pod tím, jakým postavám hrajete ty zápasy. Dobrý. Vacation Line, tak tady máte, že když sbíráte ty opět ty bodíky v těch eventech, tady to je to samé, takže můžete něco získat, nevím, jestli tu jde, jo, rewards, co můžete přesně získat. A když dosáhnete, jako vždy, taky 10 000, dostanete moji top waifu postavu série Dead or Alive. To je prostě hot, prostě nejvíc. Ale bohužel nevysloví vám to jméno, to vy jméno máte tady. Ukazuju myši, kroužím. Tady to růžové. No Tengu. Takhle se to určitě nečte. Já myslím, že u nejoblíbenější postavy prostě neumím správně se mi to jméno. Je to prostě top postava. Já jsem to dal sdílet, a i ten skin, co má. A ona je prostě nejvíc, ta je boží. Jako ty ostatní jsou tady, ona je prostě nejvíc, a ta taberka, jak by jsme. Takže tu můžete získat, samozřejmě, že získat i v buildu. Opět tu máme nějaké vylepšení, že můžete si něco vylepšit, dobrý. A já jsem se přeplatil event, takže to jsem nechtěl. Ale OK, to asi proklikáme, protože fakt jsem to nechtěl ten event si nějak dát. Tady už máme nějaké postavy, že jsme potkali, jako ten příběh se vám uloží, já to asi skipnu, ať to neprodlužuju. Takže jsme v tém event příběhu, klasicky jste na tém Vacation Lane a děláte prostě mise. Když dáme ten supplies, tak můžete získat Misaki, tady tež v buildu a pak různé věci. Chtěl bych získat všecko, protože to je limitovaný opět event a ten event asi příští rok bude znova, ale protože většinou ty eventy se vždycky vrací, ale kdo ví, kdo by někdo viděl, tak může napsat. Takže to je ono, ten event, který jsem skipl, protože v této hře, když dáte někde, tady by to měl být archiv nebo memories, tak tady by měl být i ty eventy, events, jo, a když se jdu dolů, Vacation Line, jo, takže můžete si to přehrát znova. Takže to je jedna věc. Ještě co se... Pak je tu ten build. Tady vidíte všechny ty postavy, které tu byly přidány nové z Dead or Alive Extreme Venus Vacation. Jsou to ty hlavní
protagonistky, a co? To není to správné slovo, nebo takhle se to nevyslovuje, které jsou v té hře. Misaki, jsem říkal, ta je ta hlavní, a pak se seznamujete s dalšíma. Maria Rose, ta v té sérii Dead or Alive, té bojovce, je prostě hodně známá, Honoka to taky, takže ty dvě určitě znáte, viděli jste různé cosplayerky na to, cosplay od cosplayerek. Kasumi, Nagisa, ta v Team Extreme, Wind Vacation je nová a nedávno v té hře byla i přidána Monika, takže mě překvapuje, že i tady přidali, protože tam ještě spousta dalších postav. Třeba v té hře je i Fiona, teda není to Fiona ze Shreka, ale prostě Fiona ve hře Dead or Alive. Teda v té bojovce nevím je, ale v Team Extreme Vacation je. A ta vypadá hodně dobře a ta daberka, ježiš, ona ten hlas. Zkusím vám to zde hodit. Takže se divím, že tu ona není, třeba jestli bude nějaký event pokračování, tak tady dají zbytek tě postav. Takže mě překvapilo, že když té hře Monika Nova, že je v Azurli. Takže ty můžete získat tu noty, to jmenování nevím, vyslovím tu svoji to waifu, co jsem ukazoval, tak tady tež můžete získat. Nevím, proč tu není, ale můžete ji získat tam. Takže to jsme si tak asi ukázali, že to hlavní. Jo, tady můžete dát ten ostrov, kde máte vlastně supply shop. Pak tu máte ten volejbal. Command. Jo, tu máte nějaké obrázky těch postav. Jo, no ty Neo Tengu. Nevím, jestli to takže, hej, napište mi to, pokud to někdo ví správně slovy, tak jo, ale fakt se cítím úplně blbě. Že to nevyslovím u svoje to waifu postavy. To je prostě vypadá hot a nejvíc. Takže nějaké obrázky, limit construction, tak to je vlastné, exchange shop, takže to jsou skiny, na které se vrátím, za chvilku ukážeme. Jasně, takže tu chci prostě special operation, jasně event. Takže když dáme ty skiny, dáme si do shopu, tak tu máme skin na Marie Rose. Ona není ve 2D, žádná z těchto postav nemá 2D skin, že vlastně na pozadí je pohyblivý, ale má hudbu v pozadí a obrázek vlastně. Pak tu, takže to byla Maria Rose, ta vypadá extrémně, hej, to vypadá, ta kresba vypadá, když to porovnám, když jsem se díval na skiny třeba na Kagu, na ty první a ty na nejnovější Kaga skin, který jste mohli vidět, tady mám tady, tak jako úplně perfektně, škoda, že je nepředělávají, ale ta Maria Rose úplně uhuhuhu. Tak tady chtěl, asi bych chtěl být každý. Nebo každý, já teda aspoň jo. Tak, koho tu máme dál? Máme tady Kasumi, takže vypadá super pěkně, Honoka. Pak tu máme Misaki, ten základní, co nemá, se mi trochu líbí víc, ale OK, každý si má své chutě a najde si své oblíbené. Nagisa, OK. Neotengu, takhle asi se čte, ale furt nevím. Tak ta je skin, který chci, ale mám pocit, že je více rozmazaný než ta Maria Rose, nezdá se vám to? Jo, když je taky více rozmazané, ale OK. Že fakt ta Maria Rose to má víc taky detailní, ale nemůžu si pomoct. Teď stojí ten skin 900 diamondů, 900, a ty už stojí 800. OK. A pak tu máme poslední skin na Moniku, takže tu máme 7 nových charakterů, nových postav. Nerozebereme si, už jsem dostal special gift, OK. Jaký mají damage a tak dále, to tady prostě se ukážeme, protože ty postavy nemám, nic takového. Říkal jsem si, že bychom si i ten event mohli zahrát ten kousek, ale já si myslím, že to je zbytečné, je to takový jenom prolog a úvod do té hry o tom eventu, nikdy jsem to nedělal. Dávám tady 14 minut ukázka a svůj názor na ty postavy a tak dále. Tady máme i dokonce nějaký rank, to je myslím k tomu eventu toto, jo, je tu V jako vacation, takže dobře. A když se přepneme, teďka vám tu hodím stránečky. Tak. Tak vlastně, budete mít popisku, je to Azurline Wiki, kterou vždycky doporučuji u každého eventu. A zde tu máte napsané, že to je vacation line. A collaboration event with Dead or Alive Easter Vacation, Venus Vacation, blablabla. Od kdy do kdy je. Event Stories, byla ukázka, kterou jste mohli na začátku videa vidět, nebo už
pokud jste fanouška zrovna hra viděli, kdy to skončí, kdy to začíná, to se přikál a tady to máte popsané. Máte tu informace o postavách, v jaké lokaci ty postavy se dokonce nacházejí, oblíbené pití, jaké mají a tak dále. Když to dohrajete, tak dostanete Venus Vacation, nějaký state, nějaký prostě, co to je, socha, premium, premium rank a tak dále. Je to prostě pro lidi, co se do toho chcou ponořit, do toho eventu, chcou ho odehrat co nejlépe a aby ušetřili co nejvíce oilu a coinu a odehrat do nejlépe. Na internetu, na YouTube najdete asi už nějaké návody, jak to odehrát, co použít, jaké postavy. Viděl jsem už ani, že tam někdo rozebíral zahraničních youtuberů, která postava, jaké má damage a tak dále. Stačí, když si na ně kliknete, tak vám to tady rozepíše se, takže doporučuji si to podívat. Já, kdybych to tady měl rozebírat každou z těch serverových postav, tak bychom tu byli snad hodinu. Pak tu máte ty skiny, kolik stojí a na jakou postavu jsou, že jsou limitované. Samozřejmě, že i dva skiny dostanete na dva dny zdarma, když si vlezeme tady a rental outfit, tak dostanete jeden nebo dva? Dva také tikety, které většinou v těch eventech dostanete, že si můžete přístupnit na... Tady máte vybrat nějaké postavy, na můj oblíbenkyni tu nejsou, ale na můj Rose a na Honoku tu je. Skin tady máte po dobu dvou dnů, prostě ho můžete mít. Takže tady jako na pozadí v hlavní menu hry Azure ho budete vidět, anebo při hraní eventu, ale pak vám prostě zmizí. A to jsem nechtěl. A teďka ještě jsem chtěl tému Azure Online Wiki. Pak tu máte, že vlastně se, to jsem ještě taky neukázal, ještě jsem se šel na tu wikinu, že můžete si svůj příbytek pro ty postavy zároveň upravit na ten Venus Vacation. Equipment skins, jo, že tu dostanete skiny na svoje vybavení, na své zbraně. To jsem taky neukázal, my jsme mohli, že každý den zabil tři lodí, protože Azure Lane jsou vlastně o lodích, takže ty postavy z té Dead or Alive jsou se symbolem vyobrazeny a tady využity jako lodě, že mají ty kanony a tak dále. Myslím, ta moje oblíbenky je dokonce jako letadlová loď. Blablabla. Máte to fakt rozepsané, je to tady rozepsané, dokonce na Misaki je drop ve čtvrtém tým, ve čtvrtém eventu, nebo v tým eventu, special boss mod only, takže hodně známe, takže tam ji můžete dokonce získat, ok, dobrý. Tady je to rozepsané úplně, event shop. Blablabla, jo, za 10 000 Noutengu můžete získat a pak za další, abyste si mohli vylepšit a tak dále. Ale ještě jsem chtěl ukázat ten příbytek, kdy dáte tady. Já jsem to ještě se dneska přihlásil, já tady mám příbytek z toho hudebního eventu. Ale když dáte shop, tak tady prostě máte, jestli můžete koupit a 14 těch coinů s tím domečkem Venus Vacation, takže teď si koupím. Jasně, můžete, že si to můžete, že to všechno koupíte. Nevím, jestli si to koupit můžete. No prostě si to koupím. Jedenkrát samozřejmě. Nemáte na to penízky, kolik to stojí? Já 14,80, já mám 14,46, tak nic, tak si to nekoupím, OK. Smůla, já jsem dostal i nějaké vody, takže level up, něco dostaneme. Ale to byl ten event. Event hub, si to let. Tady dole. Takže to by bylo také video u 20-minutové okecání jenom o tom eventu. Že ten event prostě probíhá, že je pro fanoušky Dead or Alive série. Co hrál jenom tu základní bojovku, si myslím OK, ale spíš pro
je to ještě plus pro hráče Azuray, takže pokud jste hráč Azuray a Dead or Alive jste hráli, tak pro vás jako dělané. Pokud jste hráči Azuray a hrajete Dead or Alive Extreme Venus Vacation, úplně musíte si to zahrát, doporučuji. Určitě vyjde videjko na build a na ten event, na ten příběh asi ne. Měl jsem to v plánu, ale je to zbytečný, protože to prostě jenom hrajete a bych u toho neměl co kecat, ještě bych se u toho soustředil. Takže spíš si dáme jenom videjko na ten build. Mám v plánu už si koupit nějaké ty skiny, uvidíme si na své oblíbenky určitě, zhal jsem se dnes i na další, uvidíme, ale to až v příštím videu z této hry, tady si ukážeme. To by bylo všecko, svůj názor, pokud jste si teďka všimli nebo našli svou novou oblíbenkyni, svou top waifu postavu, tak nebo svůj wife, tak můžete napsat určitě a pochlubit se, nebo která se vás z těch nových líbí. A to je ode mě z této hry vše, já se s vámi loučím a u dalších videí čau. Girl.